Ta antuka, to je prachmizerný materiál. Ta aparatura, ta bude vypadat. Díky za vaši účast, za váš optimistický přístup k tomuto tradičnímu turnaji. Je zde jeho další rekordní ročník, letos již 29. Hráčů je celkem 274. Naší snahou je přijít každoročně s nějakou novinkou programu, jenž je nedílnou součástí tohoto turnaje. Jak jste sami ji slyšeli, přivítal vás velký dechový orchestr základní umělecké školy Jakuba Jana Ryby z Rožmitálu pod Třemšínem se svým dirigentem panem Vlastimilem Králem. Takhle se potí někteří Češi při namotání kabelu po koncertě. Je to teplo. Loučí se s vámi dechový orchestr mladých základní umělecké školy Jakuba Jana Ryby z Rožmitálu pod Třemšínem.